Takže čau lidi, tu Gamer a zdraví vás tady u dalšího dílu z Forza Horizon 3. A chci vám říct novinku. Mám teďko Xbox Gold, takže jestli se vám bude chtít, tak si klidně můžete přijít na Roblox nebo na takové věci, nebo tady na Forzu, a abyste si se mnou zahráli. Jenom pro takovou informačku vlastně okolo tady Forza Horizon 3 a okolo Xboxu. Že já vím, že jste mi nepsali a to... Že prostě to, že jsem to chtěl. Třeba jsem to na ten Roblox. Ten Xbox Gold, tak teďko mám do příštího roku Xbox Gold a jestli si se mnou budete chtít zahrát, tak klidně přijďte na tu Forzu, nebo na ten Roblox. Jako, nedoporučuju vám, že tam přesně budu, ale... Možná, že prostě byste byli i na videu. Tak já jsem se jako tady dodělal svůj vlastní design. Na jednom hodně silným mým autíčku Audině. A jestli víte, jak prodloužit čas na natáčení na YouTube, tak mi to klidně můžete napsat. A teďko se jdeme projet. Jestli tam budete slyšet nějaký zvuky, tak se omlouvám, protože on tady na té Forza Horizon 3 je voice chat. Takže pokud tam budou slyšet nějaký zvuky, tak se omlouvám. No, ok. Máme takovýhle pěkný autíčko. Tak já teďko tady dojedu na to letiště. Každopádně hned to vydám. To video. Já vím, že se na to takhle hodně moc... hodně moc kašlal. Lidi, omlouvám se, že takhle jakoby ty videa nevycházely... dlouho. A teďka už na to budu mít čas, protože už se blížej prázdniny a už na to konečně budu mít čas. Proč mám vypnutý mikrofon? Mně se sám vypnul mikrofon, to je. Se mi vůbec nelíbí. Tak, já se tady... jdu vzít své autíčko na drifting. Chevrolet. Tak. Impala. No, mám tady auto, takže nemůžu závod. Proč mu to auto couvá? What the fuck? What the fuck? Proč to auto nikomu couvalo teďko? A proč mi zase zapnul mikrofon? Haló. Mám takhle krásně potuněný auto.
teďko tady ukážu takový krásný kus. Teďko ukážu takový krásný bug tady na Forze. Multiplayeru, samozřejmě. Free room. Unithink. A teďko musím počkat, než se mi přihlásí nějaký lidi. Který by chtěl do samotný... Hry, že bychom tam byli jenom dva. To asi nebude fungovat. Chceš tam kroužku? Ještě něco? Krávu. Ale vidíš to tam? Mhm. Nebo vidíš jenom červený tindík? Vidím v tom krávu. Jo. A teďko možná budu vypadat jako lama, protože tady někdo má silnější auto než já. Teďko budu vypadat jako lama, protože nemám silný auto. Hej, co to je? Oni prostě se rozjedí. What the fuck? Lidi, viděli jste to? To nějaký zabugování. What the fuck? Někdo tam měl fakt dobrý design. Jsem holku tam měl. Na autě. Mluvám se, jestli tam teďko do tečka byla špatná grafika. Free room, ok. Pomsta bude sladká, haha. Pomsta bude sladká. No vlastně ten multiplayer je jenom o závodění a o tomhle s tom. A zase ty samý auta proti mě jedou. Kdo to tam furt mluví?
Jako what the fuck, proč vyjeli zase dřív? Ach jo. Mám to auto pěkně potuněný. Jo, tady to udělám. Jo, teďko to tam je vidět normálně. Jo, super. Oh, fakt, šinan out. Někdo tady má... Ježišmarja. No a teďko nejdu, já si jdu vybrat auto své. Ne. Lamborghini. Lamborghini Centenario. Ach jo. Tak, už mi přijelo auto. Super. Online freedom. Jako má to fakt, kam budu dělat s tím. Takže z dnešního dílu to bude zatím vše a zatím čau. A nezapomeňte dát like a odběr. Čau. Uf.